Vítám vás u videonávodu na záznam vašich tahání bitev, vypsání útoku nebo napsání článku na web z důvodu získání postupných bodů a medailí. Je to víceméně jednoduché, nachází se to v přehledu, kde jsou i útoky. A vlastně, když taháte bitvu třeba černého rytíře a jste u toho díl jak 3 hodiny, tak si ke svému jménu uděláte záznam pomocí jedničky. Další den taháte znova a takhle to jde dál, až třeba odtaháte 10 bitev. Každá nad 3 hodiny. Pak se v tomto sloupci automaticky tohle políčko změní na oranžovou a vyskočí tam 3 výkřičníky. Co to znamená? Abyste napsali v nejbližší době administrátorovi webu, pravděpodobně mě, aby vám přidělil příslušnou medaili na webu a pak to sám váš řádek vymazal a pojete na novo. Tohle se týká tahání, pak vypsání útoku. Tam to funguje obdobně. Vlastně na nějaký datum vypíšete třeba 5 útoků, nezávisí na počtu, ale prostě na jedno datum si vezmete na starost vypsání útoku, tak si sem dáte jedničku opět. Jakmile tohleto uděláte 10krát, tak se políčko na konci změní na oranžový a 3 vykřičníky opět. Kontaktujte administrátora webu, aby vám připsal medaily a pak příslušný řádek vymazal po vykonání té činnosti. No a poslední sloupec je napsání článku na web. To se týká jak článků do rubriky články, tak do rubriky novinek. Prostě jakýkoliv článek, který má hlavu a patu a není úplně nejkratšího rozsahu. Opět napíšu článek, hodím se sem jedničku, až takhle dojdu do 10 a pak opět se změní a kontaktu i administrátora.